No to si vysadit. Kudy jako pro? Tak se podívejme, že tady bude, tam někdo nejde, už jdeme na dvoře. No. To je moje sestra s přítelem. Kolik Martin těším. Ne, ne, ahoj. Protože mám kameru pravý. Ahoj. Dáte si pítě, no? No, ale má malou. Malou, aby. No, tak to snad zvládnu, ne? Tak jo, no. Na zdraví, ne? Jsi čas zpátek, ty na chvíli. Ale já nechci. Já bych to stačila, ne, stačila jedna. Potom, no. Ty si dáš? Dobrý, no. Potom něco dáš. Stačila tak jedna. To je až hodně dávno. Co dávno? Potom, ještě říct. Dávno. Čili já vylezu, já se s náma čakuju. Jo. Já mám. Jaký máte? Ve celé večerý, to už toho dneska. Kde jste k němu někdy. Určitě. Ne, co, jo, ještě rok, ne? Já nechci matovat, jestli nebudu. Asi málo větší. Čau. Čau, čau, čau. Možná jo, ale dávno.
Otvorte nám. Zďaleka k vám ideme. My sme veľmi unavení. A cestičku nevieme. Hľadáme mi veľký poklad. Cestičku, jasné. Dobre, vo vašom dome býva vašu dceru. Pochválim buď Ježiš Kristus. Veľa vážení svadovní hostia. Ja. Poďme škoda. A tu. Tento mladenc Jožko máme pre vás veľkú ponuku. Chceme totiž požiadať vašu dceru. Ak nám ju nedáte, ej, budete banovať. Veď čože budete celý život sami gazdovať? A ak nám ju dáte, tiež budete banovať, ale za to sa budete s vnúčikmi radovať. Ak nám ju dáte, povedzte len áno, veď oni, že sa oni radi majú, isté už dávno. Jožko, máš devizový prísľub. Ide už len o to, či nám tu nevestičku ukážu. Nech sa páči, poďte ďalej. No milí priateľa, nevestičku sme si našli a na znak toho, že je to ona. Jožko, poprosím ťa, odozdaj jej kytičku. Nechaj ti pekné pierko. A máme to, máme nejaké špendličky alebo čo? Aha, ja to vidím. Podrž mi, prosím. Ja vám pomôžu. Prichodí sa mi od vás odobrať. Ďakujem vám za všetko. Ďakujem vám za všetko. Čo ste mi od malička dali? Čo ste mi od malička dali? Že ste ma radi mali. Že ste ma radi mali. A s láskou vychovali. A s láskou vychovali. Svoje odpustenie. Svoje odpustenie. Na cestu mi dajte. Na cestu mi dajte. A s láskou. A s láskou. Na mňa spomínajte. Na mňa spomínajte. Na znak úcty staré spolovská rodičov. Oni mám aj kríži. Božko svoje nastávajúci rodičov. To si nevesta prijala. Za požehnanie vám. A vám, mladým, ešte niečo na cestu poviem. Láska je pre veľkým manželským základom.
miestom dobrobytia jednocitu. Jožko, čo mi vysvetlil, spravuj loď múdro, nech dobre sa jej vodí. Neplav sa plične, chráňa od skal úrazu, by loďka žitia neutrpela skazu. Čo nežnejšie pokolenie, pustí si ženičku. Života milosti ti spolu detičku, lebo utíš seba, utíš ženu, utíš sám sebe, ona ti odplatí nerode potrebe, ty dôka. Láskou ľúb si muža, srdcia nech vám vzájomne iba láskou túžia. Bo vernosť je domu vysokou ohradou, by hosť nevolaný do neho sa nevkradol. Pobožnosť v rodine dvíha šťastie domu. Prestojí prevládze všelijakú pohromu. Len jeden k druhému dobrú vôľu majte. Tak lásku zo srdc vašich vám nikto neuchmaj. Bože, buď vždy stále s týmto novým párom, ochráň ho, keď klakne pred Božím oltárom. Dajte si pravice, žite si v pokoji, ite mene Božom, buďte navždy spojí. Jožko, aj máš trébu? Má. Viac ako pri tých bol. No vidíš to. Takže, milí svadobní hostia, nech vernosť a láska vašu cestu prešli, aby ste manželstve to práve šťastie našli.
Lord Pán Ježíš Krista, ať je s vámi se všemi. Tak, vítám vás, mý přátelé, hlavně dám Julii a Josefa, kteří přišli, aby spojili svůj život, dokud je smrt nerozdělí, aby se rozhodli požehnat Boha pro ten svůj další život, jim požehnal, chránil v jejich životě a oni mohli šťastně prožívat to, co jeden mohl cítí a zároveň tam ještě už odpočal. Takže je úplně důležité, že jste se naši protože věříme, že ti, kteří se zestaví do staré, že to není jenom jejich rozhodnutí, ale že to je rozhodnutí Boží. To si dokonce podatíká to jim dogma, že když se narodí děvčátko nebo si chlapeče, že už ví, kdo bude jeho životní partner, kdo bude jí, prostě její životní partner, kdo bude jeho životní partner, to už to ví. A velmi mu záleží na tom, aby se ty dva setkali, aby se nepotkali ti nepartní. Chcete si cítit lásku, úctu a věrnost, tam se vás přecvětí a přepohem, zavazujete se k tomu opravdu na celý život. Ano. Ano. Chcete založit rodinu, tam se vás přecvětí a přepohem, přijmete děti od Pána Boha ochotně a budete vychovávat podle Božích zákonů. Ano. Ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním rukou a slavným slibem. Já, Josef, vzdávám se ti, Julí, a přijímám tě za svou ženu. Slibuji ti věrnost v časech dobrých i zlých, zdraví i nemoci, hojnosti i nedostatku, a chci tě milovat a ctít po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí. Já, Julia, přijímám tě, Pepi, za manžela a slibuji ti, že ti zachovám věrnost v časech dobrých i zlých, ve zdraví i v nemoci, v hojnosti i nedostatku. Chci tě milovat a ctít po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí. Ať Bůh ve své dobrotě upevní váš slib, který jste vyjádřili před církví, a naplní vás svým požehnáním. Co spojil Bůh, ať člověk nerozlučuje.